Lodní kontejner s dvěma čluny je uspůsoben pro výbavu i technické zázemí příslušníků k záchraně tonoucích a práci na vodní hladině. Hlavní část kontejneru po otevření zadních výklopných dveří tvoří dva čluny Zodiac Futura, který je až pro 6 osob. Na levé straně nalezneme dvě rolety, kdy v první roletě jsou dva lodní motory Evinrude 30 a společně také dvě benzinové nádrže včetně hadičky a čtyři přepravky. Na levé straně v druhé roletě máme dalších 12 přepravek. Na pravé straně kontejneru se nachází další dvě rolety. V první roletě na pravé straně nalezneme elektrocentrálu GECO 4400, dále pak prodlužovací kabely 25 metrů na 230 V a 400 V a 25 metrů prodlužovací kabel 230 V na propojení elektrocentrály s kontejnerem. V přepravce nad elektrocentrálou je motorová pila, zemnící tyč a zemnící drát na vidlici, kladivo, štípací sekera, 500W reflektory, stativ a propojovací kabely na domovní a průmyslové zásuvky. V první roletě na pravé straně nalezneme ještě plovoucí čerpadlo Kawasaki. V druhé roletě na pravé straně nalezneme 12 kusů suchých obleků Agama, vzduchové láhve 6,9 litrů, přímotopný radiátor 230 V a 2000 W a příslušenství záchranné tyče v tašce. Dále Sea Bob Rescue a nafukovací záchranná lávka A-Track 10 metrů.